Slon se stal symbolem štěstí snad na celém světě. A právě štěstí pociťovali chovatelé i fanoušci Zoo Praha koncem března a začátkem května. Na svět tady totiž přišly hned dvě sloní slečny. A právě jim patřila slavnostní nedělní oslava. Sloní samičky dostaly svá jména. Pro mě je narození a potom všechny ty události, které s tím souvisí, včetně dnešního křtu, je to pro mě obrovské zadostiučinění. Pokud nás nepostihnou nějaké katastrofy, tak já za sebe můžu třeba říkat, že mám vlastně do důchodu hotovo. Protože tyhle ty dvě sloničky, pokud se dožijí toho běžného sloního věku, tak jsou tady na příští půl století. To je vlastně výsledek dlouhodobé práce, která začala pro nás otevřením údolí slonů v roce 2012, dovozem slonů ze Srí Lanky a postupným učením našich samic na to, jakým způsobem se chovat kolem sluňat. A samozřejmě především je to konec toho dvouletého období té dlouhé březosti slonů. My jsme se tady sešli při páření po třech měsících, potom jsme zjistili, že ty slonice jsou obě březí. Čekali jsme dlouhou dobu, jakým způsobem ten porod proběhne. A všechno to proběhlo úplně bez problémů předpisově, takže máme z toho velkou radost. My jsme se snažili ten režim udělat tak, aby byl co nejvíc stejný jako každý den. To znamená, že ty čtyři slonice, to znamená matky se sluňaty, byly umyty stejně jako každý den. Teď jsou v pavilonu, mají krmení a očekávají, až vlastně ta akce začne a my je pustíme do výběhu jako každé ráno. Tak my jsme tady právě pokřtili, nebo spíš odtajnili jména našich dvou slůňat. Ta starší samička z března se jmenuje Lakuna, to je v sinhalštině znamení, dobré znamení. My jsme to jméno vybírali právě s ohledem na to, že v té době jsme byli v karanténě, zavřená zoo, taková téměř v jistou dobu bezvýchodná situace, takže to bylo dobré znamení do budoucna. Je to ale i znamení pro náš chov slonů, protože mít tady samičku sloní, to je zásadní, protože tu zůstane a bude pokračovatelkou toho chovu. Ta druhá, narozená v květnu, dostala jméno Amalie. To už je jméno, prostě jméno, které se používá na Srí Lance. Vybírali ho naši chovatelé. Ve finále měli dvě jména, hlasovali o nich a to Amalie vyhrálo o jediný hlas. Vidím je poprvé, takže oni to přede mnou tajili, takže pro mě je to překvapený a jsou nádherný, jako je úžasný, že jsou plný života, hraví, takže je to fantastický. No a moc blahopřeju samozřejmě panu řediteli Bobkovi a prostě celému jeho týmu, protože bez toho vlastně bychom tady nestáli a neměli prostě radost těch dvou rošťáků. No je to úplně úžasné se na ně koukat, protože se chovají jako jakékoliv jiné mláďátko nebo dítě, prostě je to úplně fascinující se na ně dívat. Přijde mi úplně jako zázračné, že takhle na ně můžeme dneska koukat. Jo, já bych jim oběma popřál dlouhý, spokojený život a teď jako v tom dětství co nejvíce zábavy, protože vypadají, že si to užívají. Takže máme tu Lakunu a Amalie, dnes jsme je pokřtili a vstoupili jsme tím do další etapy nejenom chovu slonů, ale i řekněme historie Zoo Praha.